Dneska se koukneme na epický souboj Dreama a mistra Beasta v Minecraftu. Děkuju kanálu Krefix za tohle úžasný video. OK, takže Dream tady sedí a dopřává si brambory. Ne, to je chleba. Dobrá volba. Smějou se společně. Dream je dobré, jako nevidět, že si to užívá. O, počkat, jemu zabili kámoše. Kdo to byl? Počkat, to byl Mr. Beast? Lidi, Mr. Beast a Dream se nemají rádi, já si myslel, že jsou kámoši. Oni jdou do sebe. O můj bože, komu z nich fandíte? Jako já si myslím, že tenhle souboj by mohl vyhrát Dream. To vyhraje určitě Dream. Je to v Minecraftu. Kdyby to bylo v reálu, tak Mr. Beast jednoznačně vyhraje, ale vzhledem k tomu, že je to v Minecraftu, tak vyhraje Dream. Dream je nejlepší hráč Minecraftu ever. Nikdo na něj nemá, takže jasný Dream. Mr. Beast v Minecraftu nemá šanci, nemá. Ale třeba se mýlím a přesvědčíme se o omylu, lidi, nevím. Jsem na to hodně zvědavý. Dream je naštvaný. Mr. Beast má ale hodně dobrý vybavení, protože má neomezeno peněz. Znáte videa Mr. Beasta. Jak odletěl. A má po kamarádovi. Mr. Beast neřeší peníze, lidi, ten prostě má tolik peněz, že koupí cokoliv, klidně i 10 letadel v Minecraftu. Chudák jeho kámoš, to není George, ne? Má jedno srdíčko, ale to není George. Nebo je, nevím, jestli víte, kdo to je, napište mi to dolů, tak dobře to neznám. On umřel. Ne, jemu umřel kamarád. To je smutný, to by se měl pomstít, ale nevím, jestli to dokáže, když je Mr. Beast tak dobrý a má unlimited peníze, lidi, to nevím. On si našel jeho barák? On to má strážce se zbraněma, lidi. No tak tohle nevím, jak dopadne, protože Dream se chce asi pomstit, to chápu, ale prostě Mr. Beast má strážce, má neomezeno peněz, má mega luxusní zabezpečený barák. Tohle podle mě nezvládneš, Dreame, ale třeba se pletu. Těžko říct, lidi, těžko říct, tohle bude. OK, on po někom hodil snowball. Tohle to bylo hustý, jak úplně chtěl zmát jeho pozornost. Tohle bylo chytrý, tohle bylo. On ho zabil lukem a přitom on měl zbraň? Dream je hodně OP. On má Invisible Potion. Vidíte to? Tak tohle je hodně chytrý. Dát si Invis a jít tam neviditelný. Sice je sníh, takže jdou vidět ty stopy, ale ti sekuritáci jsou úplně hloupí. Tohle byl geniální, Dreame. Chápu, že jsi nejlepší. Koukejte se, přijde k němu a zabije ho mečem, ne? Bam! To je borec, to je strašný borec, lidi. Tam je Technoblade. On je na straně Mistra Beasta. On je hodně dobrý v PvPčku, lidi, Technoblade. Oni jdou proti sobě na 1v1, lidi. Kdo myslíte, že vyhraje? Já fandím Dreamovi. Komu vy? Za mě jednoznačně Dream. Jako Technoblade je hodně dobrý v PvPčku, ale Dream má větší celkově skill. Ale třeba prohraje, uvidíme. Je to docela dost napínavá animace. Židle jako něj rozbil, tohle bylo hustý. Ajaj, kámo, ajaj. Chytne to. Yes, Dream vždycky. Dream se dostane z každé situace, když už je úplně skoro mrtvej, tak on to savene. Tohle je prostě klasický Dream, lidi, já z toho nemůžu. Mám ho extrémně rád. Koukejte se na to a sejmul ho. Easy KO. Dream borec, Dream je největší frajer. Jak tohle bude pokračovat? Kanceláře Mr. Beast. Kancelář Mr. Beast je nahoře. O, on tam jde, lidi. On už čuká na dveře. Oh no, co udělá? On ho odhodil takhle daleko. Chudák Mr. Beast, lidi, jak úplně. Jak úplně letěl přes půlku mapy, to muselo hodně bolet, ale asi ještě vstane, co? Dream ještě nevyhrál. Nebo jo, uvidíme. Jak úplně letí, Dream je hodně OP. Co udělá Mr. Beast? Co udělá? What? On je takhle silný? Od kdy je Mr. Beast takhle silný, lidi? To jsem nevěděl. A vyfotí si s ním selfiečko. Cože? Jak to, že je Mr. Beast takhle silný? To jsem ta fakt nevěděl, lidi. Já jsem věděl, že má hodně peněz, má dobrý vybavení a tak. Ale nevěděl jsem, že je takhle silný jako Superman prakticky, ne? Nebo co vám to připomíná? Mě úplně Supermana. Jako vyhodil úplně do vzduchu. What? Až nad build limit. Koukněte se, on letí prostě nad mraky. To je neskutečný. Jak to udělal? To je divný. To je fakt divný. Já jsem věděl, že je dobrý, ale počkat, tam bude Mr. Beast v tom letadle, že jo? Dream dal water bucket. To je Dreamova klasika, on dokáže úplně všechno savenout. Já už jsem to jednou říkal, ale tohle je úplně podle reality a to je to animace. Na to, že to animace, je to úplně podle reality, lidi, je to fakt dobrý. A Dream má nějaký hustý meč. To je bez tak nějaký meč za 100 000 dolarů, nebo za milion dolarů, ne? Co udělá? OK, už k němu běží. Už běží do sebe. OK. Lepší je ten Dreamův meč. No, i když ten Mr. Beastův je asi lepší. On mu dal hlavičku a zhodil ho dolů a má ready kyblík, aby se když tak savenul. Tohle Dream dá, Dream to dá, na 100% to Dream dá, lidi, jsem přesvědčený. Nebo nedá?
Už letí. Co se stalo? Ať to pokračuje. Už letí. Dream to dal. A Mr. Beast? On zemřel? Dream už vyhrál? Ne, on žije. Jak to bude pokračovat? On to zvládnul, já jsem myslel, že ho to sejme, ale on to přežil, lidi. O můj bože, tak tohle je hustý. Kdo tenhle zápas vyhraje, uvidíme. Wow, jak fajtí. Oni jsou mega dobří oba, ale teď ta zakračí pro vás opět Dream. Nebo Mr. Beast, no nevím, fakt je to extrémně vyrovnaný. Všichni jsou strašně dobrý a nedělají chyby. Tohle tak napínavý, lidi, mě extrémně zajímá, kdo vyhraje. Já prostě fandím Dreamovi, jo. Pokračujem. Nice. Tohle je hodně dobrá bitva. On mu odhodil meč. A teď jdou rukama. Rukama je lepší taky Dream, podle mě. O, i když on dostává. Dreame, vzpamatuj se, takhle to přece nenecháš. On má jedno srdíčko. Lidi, že by Dream opět prohrál, to ne, Dream neprohraje. Neříkejte mi, že Dream prohraje, tomu prostě nevěřím, to se nestane. A nebo jo? Nebo jo? On ho vypnul? Co se stalo? Lidi, já tomu nevěřím, já tomu... Ne, on je Dream mrtvej? Neříkejte mi, že Mr. Beast porazil Dreama, to snad v Minecraftu není ani možný, ne? Tohle je fake ta animace, tomu nevěřím. To nemůže být real, on se oživí, prosím, že mu zbylo úplně 0,001 srdíčka, prosím. Ale Mr. Beast se ještě ujišťuje. What? Co se stalo? On se najednou regeneruje, lidi, nechápu, jak to funguje, ale začal se najednou regenerovat, to je hodně dobrý. On to ještě zvládne, já mu držím palce na obou rukách, ok? Nejenom na jedné, ale na obou. Pojď, Dreame, pojď, ty to dáš. Kámo, ukaž se, ukaž, že tady nejlepší Dream v historii, nejlepší hráč ever, co kdy byl, lidi. On to dá. On zčervenal, what? Teď je to nějaký Superman Dream. A ten meč je úplně neskutečný, lidi, ten je lepší než ten Mr. Beasta. Jak dostává? Koukejte se, ten už nemá šanci, Mr. Beast. Mr. Beast je bez šance. Jak s ním hodil? Bam. A teď to Frostwalkerem zamrazil, aby narazil na led a víc to bolelo. On je neskutečný, ten ho úplně ničí. To prostě nechcete naštvat Dreama. Vidíte, jak to dopadne, když naštvete Dreama? Jo, zapne Beast Mode a úplně vás zničí. Ale Beast Mode je jakože nejlepší, ne Mr. Beast Mode. On je mega OP, ale Mr. Beast použil Ender Pearl, aby zdrhl. A on to chytil Dream. Jak úplně nakládá, jak ho seká ze všech stran. To je neuvěřitelný, lidi. Já tomu nemůžu uvěřit, že se na tohle koukám a že se tohle právě teď děje. Jak úplně školí. Mně je to Mr. Beasta trošku líto, lidi. Jako já ho mám taky rád, je to můj mega oblíbený youtuber. A nelíbí se mi, když takhle dostává, abych vám řekl pravdu, protože ho taky rád sleduju. Dream je prostě lepší v Minecraftu. Neměl si s ním zahrávat, Mr. Beaste, to opravdu neměl. Jako rozsekal, to je neuvěřitelný. A teď je to opět normální Dream. On už se despavnul. On už vyhrál. Mr. Beast už se despavnul, lidi. On už asi Dream vyhrál, jestli to chápu správně, protože Mr. Beast prostě zmizel, takže už je asi konec. Vyhrál a už je po něm. On si bez tak zaplatí respawn. Jak tohle dopadne? O, počkej, ten jeho kámoš se respawnul? Já to teď nechápu. Já chápu, že ten Dream jako respawnul teď toho kámoše, ale ten Mr. Beast se taky jako dokáže respawnout. To asi není hardcore server, takže je dost velká šance, že se tam Mr. Beast opět vrátí a půjdu znova bojovat. Trošku se bojím toho, jak tohle bude pokračovat, protože Dream už se zase proměnil zpátky na klasického Dreama a to není dobrý, protože jako klasický Dream mu to moc nešlo. Když byl ten naštvaný Dream, tak byl extrémně dobrý a prostě bojoval na 1000% a jel bomby. Ale teď, když je zase ten normální Dream, tak se docela bojím, že dostane a Mr. Beast mu zabije opět toho kámoša, nebude to dobrý, lidi, budem asi brečet. Ale nevím, počkat, what? Co to je za lidi? Znáte tyhle ty lidi? Tohle to je George? A kdo je tady tohle? Jakože jsou mi povědomí, není to Skippy? No to asi není, neznám, tyhle ty dva neznám, tohle je George, ten je mega dobrý. Jak má ty brýle, on totiž nosí brýle. Teď když by tam přišel Mr. Beast, tak by byl asi bez šance, protože proti pěti lidem, to nevím, jestli by měl šanci. Jak tohle bude pokračovat? Oni jsou úplně šťastní. Jsou zase celá crew pohromadě. Nice, počkat, to už končí? Super. Nice, lidi, takže vypadá to, že Mr. Beast už nikomu škodit nebude, sejmuli ho, dostal si to, co zasloužil, neměl mu na začátku zabít kámoše, jo, to mě docela naštvalo, bylo to dost hnusný od něj, já jsem nevěděl, že by tohle Mr. Beast někomu udělal, myslel jsem si, že je na všechny hodnej, on mu prostě jen tak zabil kámoše, to se mi teda vůbec nelíbilo, napište mi dolů, komu jste fanděli, za mě jednoznačně Dream, Dream je prostě OP a já vám děkuji za sledování videa.